Tak ještě vezmeme nějaké uhlíčko tady. To mě nenapadlo, že bych si mohl vzít taky, no i když já jsem neměl ani žádný iron, že jo. Já tak, jak jsem vypl ten první díl, to nahrávání, tak jsem si akorát udělal, co jsem si udělal? No, v No, podstatě, radši nám to neříkej, co jsi si udělal. no, to byste ani nechtěli vědět. Udělal jsem si torčky jenom. A vyrostly mi tam ty čtyři stromy, ty jsem pokácel, připálil na čerkou. Jo, to jsem ještě A dělal, no. Nebo to jsi chystal se k tomu, takhle. no. Tady A udělal jsem torče. bambiliardy keříků všude. A já už nevím, jestli... Jo, tady jich je Já hodně už nevím, docela. jestli čeho je brát. Hlínu nepotřebuju. Tak. Keříky everywhere. Sakra. Oh, co vyhodit, co vyhodit, co vyhodit. To tam je, tam to vypadá na nějaký spawner. Tak. No, jasně, že jo. Hele, creepři a další takový, co na mě nemůžou. Spawner na creeper, jo. Ne, na creepry ne, to je na ty No, cave ale spidery. jelikož tady jsou ty, ty shardy tady jsou, tak tady jsou i jako spawnery na různý moby. No, tam to nebudu pokoušet, tam jsou jenom ti cave spidery, takže... Jsou nebezpeční, jsou fuj. Právě. Navíc ještě bez brnění, bez jakýchkoliv těch... Počkej, počkej, brnění ale máš. Jo, vlastně já jsem zapomněl na to úžasné to. Na brnění se nemůžeš vymlouvat. Na to úžasné hliněné. Tady to mručí všude, ty jo. No, doufám, že Rupík nebude brblat, že jsme se prokopali o kousek víc bloků, ale když my jsme to viděli Už na to té minimapě. kopali jsme se cíleně, asi takhle. Ne, Právě, právě. nebo tam bylo to nic random, viděli, jdeme. Přesně, věděli jsme o tom a kopali jsme tam cíleně. To Něco potom tě hitlo žádná. teďka, ne? Jo, tady byli zombíci nějací, tak jsem to tady s nima musel pořešit trochu. Hele, nezavaze, jo. Přesně. Běž si po svých. Příště si musím udělat backpack, to je normálně, teď trpím, nemám žádný místo v inventáři. Tak budeme muset dát, udělat waypoint k tomu. Jo, jasně, k tomu vchodu, no, nějak. K tomu vchodu A roupík. a nejlíp to video vydat, až když to celé Já už myslím, že už to vytěžíme takhle, to je asi na dva díly. Ne, ještě jeden, pořád hezky. tady. Tak. Jo, vidíš, pak ještě tam je nějaké pravidlo s těma cobblestonama, hlínou a tak podobně. Ale to je v pohodě, já nemám víc než tak, takže Jo, já jsem to je to, dobrý. jelikož nemám místo, tak jsem to vyházel, že jo. Ono jde asi o ten princip, aby to prostě lidi ne, aby se to neprodávalo. Jo, To přesně. horníka. A on stejně kroupí říkal, že to horníka dá dopryč. Čekej, tady je to teda staveno? Vykopáno. Jo. Tady najít teda někam to, cestu se jít podívat. Voda. Uran. Jo, viděl jsem ho tam napravo. Sakra, místo čeho ho vezmu? Sakra, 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 sakra. Čekaj, Co, tady je co? ještě kopr. Já fakt nevím, místo čeho vzít, ty jo. Tak. Mám dilema. Mám velký dilema. Máš u sebe místo? Jo, mám. Tak když tak tady dále ten uran. Jo. Mám. Tak, teď Vezmu budeš to. radioaktivní. Jsem lhal. Mám u sebe místa dost, ale nechtěl jsem nosit ten ran. To je ale Podle. zlý Joker. To je podle. Takový ten zlovědátorský úsměšek. Mohahahaha. Špatný, špatný Ahoj, Joker. klípři, bouchni, bouchni, bouchni. Tak. Je. Ale fakt, že oni jsou takový docela, že člověk z nich nemá strach, když jenom bouchnou, dej damage a nic nerozbourají. Ale zas na druhou Myslím, že stranu. tady v těch technických módách, jako když ti to něco zničí, Právě. taky jako... No. Už jsem nad tím přemýšlel, že když jsem dneska chodil po tom městě, Truhla.
truhla, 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 truhla. Tak tam všude bouchali okolo a říkal jsem si, no kdyby to nebyl vyplý ten mob griefing, tak to člověk nedělá nic jiného, než že melouny. Opravuje. Máme melouny. Super. Proč se radujeme na melouny? Nevím, melouny jsou fajn. Melouny jsou fajn. Já se vezmu místo cobblestone. Tak už u sebe nemám žádný cobblestone. Takže já jsem v pohodě, já si z dolu nic nenesu, já nemám žádný cobblestone. Tak, no já v podstatě jsem taky... Tyjo, to si děláš srandu, ale už. Jakž takž plný. Ohoho. Já už všich mám u sebe, já už všich mám u sebe 7. Au! Umři. Bacha! Tady za rohem. Jo, zelenáč. Dobrý den, pane Creeper. Já používám ten Sfax, takže tam je ten multiblok, tam je. Mm. Takže tady ty creepři jsou modrý, zelený, červený, fialový. Jo, takhle. Takže náhodně, jo. Je to větší sranda, když nepotkáváš jenom zelený creepry. Myslím, že si otevře monopol na kyříky, hele. Jo, jo, jo. Těch máme už. Čekat, co vyhodím, gravel, ten mě nezajímá. Tady to tak hezky mručí, ale nikde nikoho nevidím. A bych řekl, že jsou asi někde nad náma. Hmm. Asi pravděpodobně jsou nad náma. Počkej, to se mi rozbil krumpáč. Počkej, tohle to vyhodím, to nebudu potřebovat. Stolek hodím sem. Ruby. Šup. Pardon. Tak. Upravím je krumpáč, paráda. Ty máš u sebe ruby, veď? Tak ty potom máš leží na zemi další, ale tady je další. Tak, rozkupem to a jdem dál. Úžasná strategie s tím stolkem. Hej, super. Jo, máme. To nikde nic. Tady nahoto vede nahoru. Mhm. Právě tam budou asi ty zomboni, co tady mručí nad náma. A to tam budou číhnout. Kde u tě záda? Jo, jo, to si... Když tak zbaběle se sportnu, jo, když tak... Kdyby něco. Tak nic, tady už nic au. Kromě skeletona není. Tak, a máš to. Škoda, tady je jakoby, tady je cesta vlastně, jakoby nad náma. Je to vidět na... Jo, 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 tady za tou, vlastně, nebo to je dole, čekej, jelikož to ono to mizí, tak je to asi dole, pod náma, možná, to je jedno, necháme být, prostě tam někde, prostě tam někde mručí zombíci. OK. A tady slyším hořet lávu, ale. Já počkat, nemám já vyplé zvuky, no jasně. Tady to mručí everywhere, jako. Je, tak to se omlouvám divákům za to, že jsem je připravil o strašlivé kvílení zombíků a... Voda, sakra. Bublání lávy a tak podobně. Jo, ne, že by tady ten důl byl zrovna malinký, jako, vůbec. Jo, jo, ten se povedl, ten byl pěkný. Tady to ještě, a zlato! Paráda. Počkat, čím to zastavím, no. To bych... Sakra, co vyhodím? Asi vyhodím rubberwood, teda ten je takový nepodstatný. Hlavně, že mám u sebe ten sapling. Tak ty saplingy pak můžem nastakovat třeba ke mně. Jo, no vidíš, tak já čekaj, tě ho hodím. Ha, bacha! Já už jsem slyšel jenom, co? Říkal, ne, kde? Dobrý. Přežívám. Bum. Paráda. Bum. Bum. Už bych to docela rád něco zajímavého našel. Ty tady tak statečně běháš pod mě. Jo. Takový jsem já. Brief. Tady jsou ty zombíci. Mají tam spawner? Aha, ale tady moc mobů a je tady kostlivec. A
A jste zaseklí pavučině a je vás tam strašně moc. Ale nic to nesvědčí tomu, že bys tam spawnovali. A já umřu. No umřeš, já ti tady z toho vysekám. Hele, Luke. Tak, paráda. Super, já se do papam a dohýluju. Tady jsou další keříky a hoří tady statečně v lávě. Ne, ne, já jenom mám čem zastavit. Máš cobblestone u sebe. No, jestli jsem ho nevyházel všechen, tak jo. Sakra. Ale měl bych mít nějaké bloky, bych měl mít, kterými by to mělo jít zastavit a cobblestone mám taky. Takže... Počkat, najdu ten... To jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Ne, ne, ho, máš, to máš vodu, prosím. Nemám, mám další lávu, jestli chceš. To je dobrý, tu hasneš, to stihneš. Doufám, no. Ajajaj. Sakra, no. Ne. Jo, srdíčko mi zůstalo, ty. To počkej, já tě teď hitnu. Ne. Já tě hitnu a prostě tě okradu. To se opovaž. Počkat, tak to já jsem tam šel špatně, jsem tam zavadil. Stačí tady tu lávu zastavit, jenom aby jsme vyzbírali ty keříky. Jo, jo, tak... ale ona je... Počkej, jasný, dobrý. Tak. Jsi tak mi Joker podrazil nohy, abych spadl do té lávy. Jo, tady je, určitě. A zlomil se mi meč. Tak. Berem další rudu, ty jo. Budem bohatý. Budem bohatí. Nechutně bohatí. Ho, ho, ho. Já jsem si prohlížel ty slitiny na vyrábění těch nejlepších krumpáčů v tom Tingras. A koukal jsem, že pro ty nejlepší si musíš do Netheru. Jo, jo, jo. Že tam jsou ty Amite, nebo jak se to jmenuje. Pro kobalt a pro Ardit, nebo tak nějak. A ten se těší čím, hele? To vytěžíš a alumitovým krumpáčem. Tím druhým nejlepším, že jo? Jo, jo, tím růžovým. Takže musíš vyrobit... to, abys mohl vytěžit ty nejlepší rudy a nejlepší slitiny. To jsem právě se s tím plácal v jednom díle. A nakonec teda jsem na to přišel docela úspěšně, ale taková docela záludnost, že člověk si myslí, že diamantovým krumpáčem vykope fakt všechno a ono ne. Tady je potom robit, tak když tak pojď pick-upnu. Jo. A zkoušel jsem na to jít i želvou. A želva ta to sice vykopala, ale nezbylo z toho vůbec nic. Jakože ten blok zničila. Jo. A pakže želva je všemocná. No, to jsou vlastně. Prostě rudy přidaný tím... Tady zpátky. Ne, tam ne. Tady. Jsem tě tam neviděl. Tam zle. Paráda. A budu potřebovat asi rozkopat, protože tím kamení... Jo, tomu se říká kooperace. Jo, jo. Paráda. Já myslím, že bychom nějak mohli najít ten vstup a jít odníst ty věci, protože mě už to nebaví bojovat s tím s plným inventářem. No, to je fakt. To tak bývá většinou, že člověk je nenasytný a říká si ještě. A pak a pak někde umře. A Ruby, máme štěstí. Jo, paráda. A tam je další truhla, nebo tu jsme vypikapovali? Hele, no. Další blok. A další, a block of steel, nice. Paráda. Máš místa? No právě, že... Ale jo, něco se najde u mě. Tak koblost to můžu vyhodit. Můžu vyhodit i to pláto, tady nepotřebuju. Čekajte, jo. Tak. Jenom mám tu plně přání a ze svýho to dělat nebudu. Co děláš? No dobrý, a myslím, že teda najdem nějak ten vstup. No jo, tak musíme jít po troškách, které jsou vlevo. Jo, tady je vstup, už ho mám. Tady jsme přišli. Tady. Tady. Jo, už. Už. Tady nad náma chrastí sklík ještě někde. Jo, počkej, tady ještě to zlato. Jo? No. Počkej, tak já tam jdu. Možná ho tu bude víc, ale... Jo, tady. Jo, 3, 4. A to když se pak vysmeltí, tak to bude zlatá.
Já už ji zneužívám tu pec, no, to je... To bylo první hned, co se mi sám musím vyrobit tu pec. Jo, to je perfektní. To nepotřebuje jediná energie, která se do toho cpe je láva, no, tak to jako... No jako tam to vydrží na dlouho. Kudy? Je tady. Ah! To je, yeah, sorry. Mini parkour. Já to kašlu na parkour. a tady bych řekl asi dolů. Tak ne, tak nahoru. Nahoru, já si myslím, že jsme to prokopali tak nějak, jakože... Tohle ropík nikdy nesmí vidět. Tak, super. Já myslím, že teďkon to asi půjdeme na ten stream, jakože bychom si to tady nechali jako označený nějak. Jasně, já bych ukončil ten díl. Čekaj, já nevím, jestli asi tady bych řekl, že nahoru. Ukončil díl a připojíme se na ten Rolkův livestream, kde se pozdala kráva. Tady odsaď spadla ze zora. Já chci nahoru, pojďte mě nahoru. Hore. Já tam jdu udělat waypoint. Aspoň tady nějak do té díry, to nepřehlídne. Tak. Jo. Počkej, Bčko, tak. Mine. Overworld a dáme to hezky zelený. Tak. Tak. Home? Wunderbova. Tak já si dám taky home, i když si myslím, no jasně, proto mě to k Jokerovi. Nazdá. Už jsem jednou tady zneužil tvoji postel. Ty jsi zneužil můj postýlku. Ale jenom tak trošku. Tak jo. Já jdem pryč, jdem se to, šáp, to já tady plásnu ten no. A udělám velkou bednu. No, kam to nahážem. A hned se podělíme ještě ve videu. Takhle. Tak. Jo, jak se odstraňuje ten? Myslím, že lomeno c modify a mezeratomik.cz nebo c remove. C public. Nebo. Jo, left click. Jo, jsem tu. Jo, dobrý. Dobrý. Tak. Tady, tak. Máme malou čestu. A tohle. Tak. Nevím, jestli i ten kobl tady. Ten kobl si můžeš nechat. OK. Kobl mám až. Počkat, takhle. Tak, jo, stolek ten je můj teda. Jo, ten si s dovolením vzal. Crafting table si taky můžeš vzít. Meč je taky můj. A ještě, jinak zbytek tady mám. Fajn. Počkej, jak to vezmu po pořadě. Tak já si vezmu půlku gunpowerou. OK. Dřevo si vem, klidně. Dřevo, to je mi taky jedno, ale když jinak nedáš. To dřevo si vem klidně i ty rubberwood. Vezmu si, nebo ne, nechci sticky, ty rezny, ty si vem klidně. Ten taky nechci. Block of steel, rozděláme ho? Asi? Asi jo, klidně si nech z něho tu většinu. Tak jo, počkej, tak takhle a... Tady máš teda takhle. Já nic nemám. Jo, je počkej, to tam? Ty jsi to vrátil za ten. Já nic nemám. Jsi myslel, že mi to hodíš. Já se vezmu jeden stack, ty si vem jeden stack. Vidíš ty uhlí dvě, tam dva stacky. Jo. Vidím. Já si vezmu ten druhý stack. A ten petroleum si klidně vem. OK. Ten nevím, někam schovám. Třeba se bude hodit časem. Takhle. Tak vezmu si 4 aluminum ingoty. Jo, tady, aluminium ingoty. Kde jsme vzali ty aluminium ingoty? Já mám pocit, že v nějaké česce byly. Jo? Tak vezmu si 3 ruby. Jo, ty 3 ruby. Já z nich udělám želvičku asi. To je taky fakt, no. Já myslím, že ruby už by měly rozbít obsidian minimálně. To jo, no. Ale budeme muset přemluvit roupíka, aby bral želvičku jako kvory. To jo, no. V těch aluminium ore, počkej, já se skočím kouknout dolů, kolik jich mám. Myslím, že bych tě klidně mohl dát i všechny. Dva, počkej. Raz,
Sakra, kolik? To musím spočítat, abych to měl na řadu. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, čtyři. Nech mi tam čtyři, zbytek si můžeš vzít. Aluminum. Orbery, ty buše? Jo, aluminium orbery. Tak. Čtyři si vezmu. Ty... Super. Ty výrobky, ty bobulky z toho si můžeš vzít. Ty... To ani nějak moc nechci, ono to stejně roste rychle, takže... No, tak já si to kásu. Ať se mi to vleze do inventáře. Každý, nevím, co dělá ta Essence Orbery Bush? To ti háže XP. Fakt? Tak to si vezmu každý jednu. Jo, jo. Já vezmu si jeden sapling, rubber. Jo, já beru ten druhý. Čtyři seedy. Jo, melounové. Ten croissant olej si vem klidně, jestli chceš. Ten bych si možná i vzal, ten se potom složitě vyrábí a hlavně pomalu. Ten copper or berry buše se taky vem, já jich mám moc a nevím, co s nima, už nemám kam plácat. Ok, já si udělám nějakou pěstírnu. A ty si vem ten iron teda. Ten iron, já ho nechci, já mám, a ti říkám, že mám 33 bloků. Tak jo, no, tak když jinak nedáš. Ten si vem ten a... Takže počkej, tak já si vem si ten celý iron, ten stack. Fakt? No, klidně. Ne, já ti nechám půlku, řekli tak, jsme tak, na půl. Tak já si vezmu půlky ze všeho, jo? OK. Takhle, tak, tady půlka. A to uránium, to si klidně vem. Tak. Něco... A nám je zbyt, jo, ten uránium. A počkej, a ty tin orebary, ti tady nechám větší půlku, tak. A myslím, že jsem v pohodě a zbytek je tvůj asi. OK, tak jo. Jo? Tak díky za spolupráci. Aha, já už toho mám plný inventář, tak si udělám jo, klidně to tady nech. Já se tady naházím do truhly. Do všeobecné truhly na kovy. Tak, a už běžím zpátky. Hlavně, že máme ty melouny. Sice nevím, jako, proč se radujeme, jako, že máme melouny, ale... Já mám pocit, že z melounu se dělalo něco, co se jen z ničeho nedalo dělat. Tak se hlavně melón, účko. Ale... Z melounu se dělají seedy. Se dělají z melounu seedy. Jo, semínka, no, to je jasný. Dá se z nich udělat nějaký salát. Fruit salát. No, přidáš berry, jabko... Meloun a misku a uděláš salát v mixéru. Tak to asi nebude nic moc. Nic, a jinak, jak, nic a jinak jako nic, no, nic víc. Jo, já jsem si to možná spletl s tím, jak jsme hráli na UHCčku. Jo, jasně, že jsi tam dělali. No. Jak jsi tam dělali ty elixíry. No, tak to tady nic. Tak jo, já myslím, že mining byl docela úspěšný. Počkej, a co ten bordel tady ještě? Tak to už jsem ti tam nechal jako to zpropitné takové. A co já mám dělat s tím s tou jednou kolejí? A ji tam potom vezmu a vrátím ji tam. Dát si ji někam do truhly, kde ti bude zabírat jeden slot. No, jo. Už na furt. Ach jo. Šábli jsme se dobře. Počátku. Jo, v pohodě. Máme to pořešený. Tak jo. Tak do příště si musím udělat ten backpack a půjdeme to tam do vyžebračit. To tam půjdeme. Já si taky myslím, že tam toho zbylo ještě docela dost. A ona ta minimapa je to sice takový malinkatý podvod, ale jakož to tady mají všichni a... Přesně. Tak prostě je to na lidech, jestli to budou využívat nebo ne. Přesně. Tak jo, tak já díky za spolupráci. Jo, taky děkuji za spolupráci a doufám, že se vám díl líbil a... Mějte se fanfárově hlavně. A mějte se fajn, čau. Ahoj.